Jak vstup do Trabanta je na vlastní nebezpečí, to samozřejmě vidíte i na dveřích, má samoletku s rakonistickýma sluchátkama. Je to opravdu nářez, ten Trabant. A to se tam zkuste zavřít ještě a třeba tam vydržet 5 minut, jo? Já se tomu musím smát, a to říkám pokaždý, ale mám tady pak zážitek, byl tady pán včera, ten si tam vlez, sednul si tam, my jsme mu to pokouzili opravdu na plný CNS. On tam pobýval asi 3 minuty. Posléze vylez a říkal, že kdyby měl mokrý vlasy, tak během té doby by se mu určitě od toho basáku vyfenovali. Jenom pro vaši informaci, ten zvuk, který je v Trabantu, je od americké značky Orion. A je to nejhorší, co Orion vyrábí. To je na tom to nejsmutnější. 6 zesilovačů, 2 subwoofery, tedy 2 basové reproduktory a 4 páry středovýškových reproduktorů. A takovéhle rambaj.